Než se nadějeme, máme finanční potíže a jejich náprava se zdá být zdrcující. Ve výsledku téma peněz úplně ignorujeme, protože se díky nim cítíme provinile. Je to stejné jako naše fyzička a jídlo. Důvod, proč srovnání jídla s penězi dává smysl, je, že pokud jde o jídlo, nesledujeme příjem kalorií. Podobným způsobem pak nesledujeme ani výdaje. Jíme více, než si uvědomujeme, a stejně tak utrácíme víc, než si uvědomujeme. Diskutujeme o maličkostech, jako jsou typy diety, typ bod nebo typ cvičení. A opět podobným způsobem debatujeme o úrokových sazbách a slibně vypadajících akcích. Posloucháme nejnovější nepodložené rady o jídle a